Takže mám tady konečně balíček od CZCčka, konečně mi to přišlo a jdem si ho tady rozbalit. V balíčku se nachází nový mikrofon pro lepší zvuk. Snad to otevřu a neponičím to. Tak. Tak. Ještě tady ze strany. Tak si to tady otevřem. Ještě ze zhora. Ještě tady, takhle. Tak. Už to jde, tak. Vidíme se dovnitř. Tak. Co je obsahem našeho balíčku? Ukážu hned. Není to žádná spolupráce. Mikrofon jsem si kupoval já. Splno vytpávek, nice. Tak to takhle všechno zaházíme. Tak. Tak, to nepotřebuju, nepotřebuju. Tak, a dál tu máme nějaký návod. Faktura. To nepotřebuju, tak. A máme tady samotný mikrofon. Tak to taky nepotřebujem. Tak, samotný mikrofon. Je to od Connected, jsem to teda vybíral. Je to zatím takový jako začátečnický prostě shit. Je to taková shitka ještě furt. Mám tam takovýto stojánek. Lidi říkali na internetu, že trošku jezdí po stole. Jo, to bude dobrý. Tak. Dál obsahem našeho balíčku je samotný mikrofon. Překvapil mě, je malý, tlačítko on off, skvělý. Zapojení 3,5 mm jack. No. Čekal jsem ho trošku větší. Nebudu jako to. Nic nebudu říkat, ale to je jedno. Tak. Zapojíme samotný mikrofon. A musím říct, že šel nasadit docela lehce. Tak uvidí. Doufám, že ta kvalita zvuku bude teď dobrá. Tak. Jo, to bude z dnešního unboxingu všechno. Tak čau.